dnešního dne jsme byli svědky instalací a zprovoznění dvou samoobslužných turniketů, které významným způsobem vylepší možnost průstupu botanickou zahradou a zejména bych chtěl vyzvihnout umístění turniketu v severní části. Tento turniket je umístěn tak, že vylepší komfort přístupu do botanické zahrady pro značnou část obyvatel bohnického sídliště. A jaké možnosti vstupného mohou využít návštěvníci botanické zahrady? Na stávajících vstupech je možné použít pernamentku do botanické zahrady a je úplně jedno, jestli si ji nechá návštěvník nahrát na open card nebo jestli si ji nechá vytisknout v papírové či čipové podobě. A samozřejmě od 1. dubna příštího roku bude na těchto vstupech platit samozřejmě i trojská karta, společná vstupenka do botanické, zoologické a trojského zámku. Tento den neměly slavnostní premiéru jen nové turnikety, ale také unikátní přírodní litofon. Nazvali jsme to litofon, což je taková obdoba xylofonu, ale z kamenů. A jsou tady vybrané horniny z několika lokalit, především ze severních Čech, kam poslední dobou jezdím. Jsou tady čedíče z lomu Dubičná, pak je tady znělec, který už sám svým názvem napovídá, že by mohl mít dobrý zvuk. A na konci jsou skamenělá dřeva od Vodňan ze dna, jakési pískovny. A ty mají nakonec se ukázal nejlepší zvuk. Dále můžete vidět na internetovém kanálu Televize Praha 8. Já nevím, Marku, jak jste se vyrovnával s tím, že jste byl jako docela asi dlouhou část života pro lidi, pro veřejnost váleček, nebo nebyl? No to trvá ještě pořád. Zpevněný nohy, zpevněný ruce, ideálně trup, aby se nechýval ze strany na stranu, takže aby prasmolí. To znamená, prostě budou mít veřejnou budovu typu radnice na veřejném prostranství, který má všechny atributy právě toho snadno nalezitelného a pohodlného občanského prostoru. V domě Vratislavská se natáčel legendární pohádkový seriál Arabe. Co vám tu bydlí, milé přadleny? Ale zase nejede výtah. Spravte to.